Ať už jste z veřejné správy nebo z biznisu, nové příležitosti financování z fondu Evropské unie jsou tu pro vás. 550 miliard korun je připraveno na uskutečnění i vašich plánů. Fondy EU podporují nepřebernou škálu projektů pro Česko inteligentnější, zelenější, propojenější, sociálnější a bližší občanům. Kromě dotací jsou navíc k dispozici také další nástroje, jako zvýhodněné úvěry nebo záruky. S výběrem dotačního programu vám pomůže vyhledávač dotačních příležitostí. Poradíme vám na webu dotace.eu.cz, eurocentrech a na bezplatné lince Eurofond 800 200 200. Vaše šance právě začíná, tak ji nepropásněte.